U našich severních sousedů zůstáváme i u tohoto tématu, a to s ředitelem Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky, panem Vítem Dostálem. Dobrý den. Dobrý den. Co pro Polsko znamená, že dnes prezident Miloš Zeman navštívil bělověžský prales, včera se zastal polských úřadů v té kauze okolo kácení, okolo řešení kůrovcové kalamity, když tedy polské úřady de facto už přijali to rozhodnutí Evropské komise? Myslím si, že to je jenom takové vyjádření symbolické podpory. A Miloš Zeman včera řekl, že Polsko, Česko, Slovensko a Maďarsko mají uvnitř Evropské unie tvořit, cituji, nedělitelnou jednotku. Myslí si to i polská vláda? Já si myslím, že i polská vláda vkládá velké naděje do Vyšegrádské skupiny a podporuje spolupráci těchto čtyř zemí. Ostatně stejně jako vláda česká. Nemyslím si, že výrok, že mají tvořit nedělitelnou skupinu, to znamená, že by ve všech věcech měli zastávat úplně identický názor, je něco, co by vzdílela jak česká nebo polská vláda a co by bylo také uskutečnitelné. Spíše asi šlo o nějakou dlouhodobější vizi prezidenta. Vyšegrádská skupina, tedy Česko, Polsko, Slovensko, Maďarsko, může se, dejme tomu, při pohledu z jiného kontinentu zdát jako homogenní, jako zkrátka určitá centrální část Evropy. Najdeme ale nějaké zásadnější rozdíly mezi zahraniční politikou těchto zemí? V poslední době se hodně mluví o tom, že Česko a Slovensko představují jedno křídlo názorové a Maďarsko a Polsko další jiné. Ano, a konec konců tak tomu bylo vždycky, že Vyšegrád měl některá témata, na kterých se velmi dobře dokázal shodnout a spolupracovat. Ale zároveň existovala řada témat, ve kterých ty země měly různé pohledy, ať už to byl vztah k Rusku. V tuto chvíli je to například i vztah k Německu, k pohled na prohlubování evropské integrace. To jsou věci, ve kterých se Vyšegrád neshoduje, ale neznamená to, že by nebyl funkční. Existují naopak oblasti, ve kterých spolupráce dokáže velmi dobře. Ať už to jsou v dnešní době tedy otázky migrační politiky, nebo do budoucna to mohou být otázky spojené s vyjednáváním příštího rozpočtového rámce Evropské unie. Jak byste popsal, pane Dostále, současné nebo i za poslední roky česko-polské vzájemné vztahy? Jsou vynikající? Ty vztahy jsou na výborné úrovni. Můžeme začít třeba tou oblastí obchodní výměny, kde Polsko vlastně předstihuje v tuto chvíli již Slovensko na pozici našeho druhého nejdůležitějšího obchodního partnera. Myslím si, že ta státní návštěva prezidenta vlastně potvrzuje kvalitu těch vzájemných vztahů. Samozřejmě, že v těch posledních dvou letech, kdy Polsko do velké míry otočilo své kormidlo v evropské politice, to vytvořilo velké znejistění u řady partnerů v Česku, včetně České republiky. Na druhou stranu zase je řada témat, ve kterých česko-polské vztahy musí fungovat dále. Je potřeba debatovat různá témata týkajících se třeba ochrany životního prostředí, spolupráce na evropské úrovni nebo v rámci Severoatlantické aliance. A proto je důležité, že se ty návštěvy konají. V loňském roce například mělo proběhnout znovu zasedání české a polské vlády, ovšem k tomuto jednání vládních delegací vzhledem k politické krizi v České republice nedošlo. A myslím si, že to je určitý dluh, který by nová česká vláda s důvěrou měla co nejdříve vyrovnat. Konstatuje ředitel Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní vztahy Vít Dostál. Děkuji vám. Hezké páteční odpoledne. Hezký den.